jak se stavíte k nápadu schválit takzvaný klouzavý mandát? Je to věc, která nás zajímá, zajímala nás i v minulosti, ale vždy jsme narazili. Neudělali jsme dohodu především proto, že to není jednoduché, je to problém ústavní, protože představa, že by vznikly dva typy mandátů, jeden jakoby takový plnohodnotný a druhý náhradní, o který může poslanec přijít, třeba v případě, když se ten ministr zpátky do toho poslaneckého mandátu vrátí, to je věc, která je ústavně těžko hajitelná. Takže ta cesta k tomu, aby to bylo možné, je dost nesnadná. A druhá věc je, že zavedení toho klouzavého mandátu je podle mě těžko možné v tomto volebním období, protože měnit charakter poslaneckého mandátu v průběhu období, to podle mě by narazilo ústavního soudu. Proto si myslím, to je ten princip retroaktivity, že pokud se má zavést klouzavý mandát, tak by to zřejmě bylo možné až pro to období příští. A to je asi veliký problém, protože já se bojím, že koalice myslela na to si takto už zjednodušit situaci dnes. A my neříkáme tomu ne, a jsme ochotni se o tom bavit, ale narazíme na tyto tradiční bariéry.